U nás v pořádku, mě akorát sem tam trápí kašel, ale jinak dobrý. Doufám, že i vy se máte dobře, že už jste ze všech nemocí vyležení. A je všechno v pohodě. Tak, prchymu jsem vybral tady tenhle ten Terastal Festival Box. Teďka se musí modlit, ať tam je nějaká pěkná top chase karta a nějako se to nechce ani otvorit. Musíme si pomoct. Tak. Už je to otevřené. Ale tak to je nějaké čudné. Mám tu Terastal Festival a v tom jsou boostery One Piece. Tak to je čo za skem? Vidíte to všichni? Terastal Festival Box zasilovaný z fabriky a já tu mám One Piece boostery. What? Chápe to někdo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 One Piece boosterů. Tak to je co? Za masakr. Tak to vůbec nechápu. Zkusím jiný box, Terastal Festival. Sami vidíte, že je sealed z výroby. A i toto je, jo, zasilované. Tak to jsem ještě nežral. What? A tady další One Piece boostery. No tak. To si někdo ze mě dělá prdel, ne? Tedy 5, 6, 7, 8, 9, 10. Může mi někdo říct, proč je v Terastal Festival v booster boxech One Piece? To už musel někdo ve fabrice podělat. Ty vole. Tak to je síla, lidi. Tak to je hodně velký scam. Schválně zkusím další. Ale vidíte, že to je sealed se shrinkem a ještě s tím, jo, takže otevřít to nejde. No, nakupoval jsem stejně, jako jsem nakupoval tu várku, co jsem měl prvně ty boxy.
Ale tak tohle to ojebat nejde, ne? Ten shrink tady, tenhle ten. Že to je sealed. A nebo to jsou nějaké godpacky a uvnitř budou Pokémoni, ne? To by mě ještě víc dorasoval. Mám strach otvoriť další Open 09. A ono to nevypadá, že to budou Pokémoni, ale zkusím otevřít, jo, teda